vítám na vašesmajkam.cz a jak je teď podzim a začíná ta zima, tak taky začíná Mezinárodní festival polívky. Polívky, který budeme dělat, tak to jsou takové polívky, já například jím jenom polívku, taková hearty polívka, možná maximum k tomu kus chleba, ale to mi stačí na oběd nebo večer. To znamená, je to opravdu velice dobrý a zdravý a plný vitaminů ty polívky. Já se na tenhle festival velice těším a dnes zrovna začneme s první polívkou, která je z Německa a jmenuje se to Kartoffelsuppe, což znamená polívka z brambor, jo? V Česku samozřejmě je bramboračka, ale ty jsou odlišní ty recepty, jo? Nejsou podobný, ale ta německá verze je velice dobrá. Dokonce recept mám od moje Oma Annegret, což je babička moje manželky, a on ten recept je opravdu autentický a velice dobrý. Poté jdem rychle to připravit. Na ta naše Kartoffelsuppe budeme potřebovat tyto ingredience. Nejdřív budeme potřebovat brambory, ty dobrý brambory, pak mrkev, cibule, pórek, cerel, taková specialita, co já přidávám, sušený houby. A já jsem dostal takovej dárek od můj dobrý kamarád Marian, taková sklenice se sušený hub. Tam stačí jenom dát 4-5 kusů jenom a to přidá k tomu trochu taková extra dimenze. Moc krát děkuju za Marian tuhle krásný dárek. Já používám do toho zeleninu vývar, domácí zeleninu vývar. V případě, že ho nemáte, můžete dát vodu, protože ty chutě tady jsou hodně intenzivní, tak to taky je OK. A pak já rád do toho přidávám slaninu, ale uzená slanina, to se už prodává všude tady. A když budu smažit ta zelenina, tak já používám ghee. Ghee jsem vám na to udělal video, protože ghee má to o moc lepší chuť než máslo, jo? A hlavně se to nespřipaluje, jo? Znamená, to vám doporučuji. A pak jako koření, velice a nejdůležitější je majoránka, domácí majoránka. Stačí, abyste měli jenom květináč, v létě to vám roste, třikrát takhle za léto můžete to ustřihat, vysušit a vám to vydrží celou zimu a ta vůně je velice intenzivní. To vám doporučuji určitě. Bobkový list, muškátový oříšek, sůl a pepř a jako zeleň budeme používat šnitlík a petržílka. A teď takovej velice důležitý ingredient, a co se přidává na konec té polívky, jsou to vídeňský párky, ale takový ty dobrý uzený vídeňský párky. A basically to je všechno. Recept je opravdu jednoduchý. Vezmeme hrnec a teď já si připravím všechno k tomu. Brambory voloupám a nakrájím na malinký kostičky, protože chci, aby se rychle udělali. Pak nakrájím mrkev, cerel, taky na malinký kousky. Nakrájím a cibule a porek. A tady jsem vzal ty houby a jsem na to nalil vařící vodu. A teď začnu smažit nejdřív ta slanina, potom ten cerel a mrkev, pak cibule a pak bychom to všechno přidali na konec a budeme to vařit.
Wow, tohle vypadá úplně suprově. Já vždycky to dělám ke konci, ono to vzalo jenom půl hodiny. To znamená, já vyndám trochu ta tekutina, pak vezmu mixér a rozdrtím jenom půlka ta zelenina. Jo, protože já furt chci v té polivce, aby byly kousky brambory a ta zelenina, jo, to znamená jenom půlka. A potom je na vás, jak chcete tu polívku hustou, tak můžete přidat ještě zpátky ta tekutina, jak se vám bude líbit. Potom já nakrájím ty párky na 1 cm a když už mám vyplejten oheň, jenom je přidám do toho a ono se to udělá. Necháte to 5 minut a ono se to dodělá. Jestli chcete udělat takovou hezčí prezentaci, samozřejmě je lepší takhle pár párek, dva takhle dát do talíře, ta prezentace je hezčí. A poslední věc, co jsem přidal, je šnitlík. Jo? Nakrájíte šnitlík na malý kousky a má to tím pádem hezký taková zelená prezentace. Tohle je jedna z mých nejoblíbenějších polívek, opravdu. Je to suprová polívka, vám doporučuji, abyste to zkusili. Je trochu odlišná od ta česká bramboračka, ale má to svůj charakter a je velice dobrá. A nezapomeňte, příští týden bude další díl od našeho festivalu polívek a teď je na vás, abyste vybrali z jakého kontinentu. To znamená, máte na výběr Čína, Japonsko, Evropa, Afrika, Střední východ nebo Amerika. Napište mi, co byste chtěli a já vám udělám tu polívku. Já vás zase uvidím příští týden, mějte se moc hezky. A teď ta ochutnávka, to je velice důležitý, to znamená, dívejte se, prezentace opravdu to nemá chybu. Já teď vezmu trochu ty polívky a samozřejmě tam dám taky ten jeden párek. Velice hustá polívka, velice dobrá. Oh. To je super bramborová polívka. Nezapomeňte, to je od Oma Anigry polívka. Co je na tom super? Ta chuť. Ona je hustá, tam jsou ty brambory, ta zelenina. Trochu je cítit ta slanina, co jsme tam dali, ta uzená slanina. A taky trošičku ty houby. Jo, protože je podzim, ty houby tomu přidají něco velice dobrýho. A samozřejmě ty párky. Párky, když máte kvalitní párky, jsou uzený, tak opravdu k tomu to přidá úžasnou chuť. Helejte, tohle je suprový.